Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Jak můžete vidět, tak tady mám takový zrychlený záběr toho, jak dělám teďkom jedno velké movie. A to bych chtěl teďkom probrat tak zrychleně, že já jsem se rozhodl, že už nebudu tak často natáčet Call of Duty 4 na tady tomhle tom kanále, protože přece jenom Call of Duty 4 komunita už trošku umírá, takže chci rozšířit svůj kanál na jiné hry, jako je třeba, nevím, nějaké nové hry prostě, jo, budu natáčet i Battlefield, teďkom začnu a tak dále. Možná nějaké auta s volantem a tak dále. Samozřejmě z webkameru. Tady jsem se rozhodl, že udělám jedno velké video, které už dělám asi tak 14 dnů. Teď můžete vidět, vlastně jenom jsem dosadil pár zrychlených záběrů, protože jsem párkrát natáčel se mnou, jak jsem to dělal, takže jsem to nějak sestříhal. No a můžete se teda těšit na to větší video, skoro ty 4 bude tak 5minutové video, asi nevím, jak dlouho vyjde, neptejte se mě, nechci nic slibovat, protože bych se třeba nedodržel. Do 14 dnů až do měsíce by to mohlo vyjít. Takže se na to můžete těšit, určitě bude takové větší video, takže doufám, že se vám bude potom líbit. To je asi tak všechno, takže sami můžete do komentářů napsat, co byste potom uvítali na kanále, než jenom Call of Duty 4, protože já fakt Call of Duty 4 už nebudu natáčet tak často. Takže mi se napište do komentářů a užijte si zbytek videa.